Tak já jsem původně přihlásil téma na Open Telemetry, ale protože jsem zjistil v pátek, že mám jenom 10 minut, tak to nejde, tak na hodinu aspoň. Ale protože jsem o tom mluvil nedávno na CNC v meetupu, tak se můžete podívat na moje slajdy, pokud vás to zajímá, byly tam ještě dvě velmi zajímavé přednášky. A vůbec Cloud Native, teď vlastně restartovaný, je pátý tý, cnp.dev, všechny informace najdete, běží to kluci z Prusa Labs a myslím si, že to jde dobrým směrem. Takže doporučuju. No a teď, když jsem nemohl udělat to, tak jsem říkal, tak já vypíchnu nějaké věci k té observabilitě z toho spaceu, abyste věděli, jak si vlastně rozhodovat, kdybyste si chtěli nějaké vlastní řešení postavit, případně ho koupit. A v čem jsou nějaký problémy, protože to snad trošku stihnu. Jo. Dneska největší problém je si vybrat. Pokud byste chtěli si to jenom nakoupit, tak není problém. Je spousta firem, co vám to nabídnou. No ale je jich trochu moc vlastně, jo, ve skutečnosti. Protože vybrat si z toho, ty nabídky jsou jako víceméně ten základ, trace, logy, metriky vám nabídnou všichni, plus hromadu dalších služeb, který chcete, nechcete, jsou tam jako zajímaví hráči třeba, kteří mají různý business modely, někde platíte za data, někde platíte za síty, to jako dá se tam jako vybrat, ale nemáme čas, musel bych tady hodinu o tom mluvit. Tak, co je důležitý pro observabilitu, a já si myslím, že spousta lidí, co vede nějaký infratýmy, nebo vůbec se o to zajímá ve startupech a tak, vy byste měli držet ty náklady pod kontrolou, to je prostě to nejdůležitější. A zlatý pravidlo, neměli byste překročit 10% svých infrakostů. Jo? Samozřejmě tam může být nějaký na začátku, jste moc malý nebo něco takového. Ale je to takový dobrý pravidlo. Jo? Prostě když máte server za $50, neměli byste platit $50 za jeho observabilitu. $5, to je tak rozumné. Jo? Když je to méně, tím líp, samozřejmě, když jste větší a tak je to znát. Takže to je takový dobrý pravidlo, vždycky se tím snažím řídit a vždycky mě děsí, když to nejde. Jo. No a jak si to vyřešit? Tak když ty vendoři by pro vás byli moc drahý, protože jste moc velkým nebo máte hodně dat a podobně, tak můžete použít nějaký open source, nějaký vlastní řešení. Jo. Tak třeba my v Pure Storage používáme Elastic Stack a běžíme si to sami, máme i Datadog, ale právě když jsme teď zjistili, že bychom chtěli data z našeho testování, co tady Daniel říkal, strčit do toho Datadogu, tak jsme zjistili, že ten účet by se asi stonásobil, tak jsme říkali, to nebude dobrý, tak kluci přišli s tím, že když si rozběhneme ten Elastic, tak nás to bude stát pár tisíc dolarů, že ten tým už máme, že jo, takže to bude celkem rozumný a můžeme těch steků mít víc a teď zkoušíme naběhnout jako napříč firmou na to a vypadá, že to celkem bude fungovat. Já mnohem radši mám třeba LGTM stack, to znamená Loki, Grafanu, Tempo, Mimirvo nebo případně Thanos od Grafana Labs, to třeba používají kluci z Prusa Labu, měli právě o tom tu přednášku a je tam taky link na příklad, kde já to demuju a učil jsem to vždycky, že je to jako pěkný příklad toho, jak levně uložit ty data, protože vlastně Loki, Tempo, Mimir to ukládají do S3 jako primární store a to je dneska vlastně nejlepší způsob, jak levně uložit data pro vaši observabilitu. Tak, no a teď důležitý je, tyhle řešení jsou jako pěkný, ale jenom když máte těch dat málo. Jo? Co já říkám málo, jo? Tak do petabajtů denně. Jo? Jo. No, to jako jsou různý. Ten můj příklad bude totiž na 1,5 petabajtů denně logu. Takže když potom jste jako na tom, že vám nestačí tyhle drobné řešení, tak je to potřeba trošku řešit jinak a vlastně ty velký provideři teď víceméně všechny observability nový řešení po roce 2020 používají jako storage ClickHouse. Kolik z vás slyšelo o databázi ClickHouse? Jo, jo. Je to vlastně sloupcová databáze, původně vyvinutá v Yandexu. Kluci odešli, udělali si na tom starší vlastní startup, víceméně podobně na architektura, jak má Snowflake a další. Máte CPU, noudy, storage v S3, jo, velmi dobře to škáluje
a můžete tam hrnout opravdu velké množství dat. No a výhoda, co já považuji za největší, že se na dotazování používá SQL. S observability vendora je velký problém, co vendor to dotazovací jazyk. Jo? To vidíte, Prometheus má jiný, jo? Loki má jiný, prostě, jo? Vlezete do Datadogu, ty mají zase vlastní, jo? Prostě, jo? Aby se to člověk prostě učil. A dneska je nějaká CNCF aktivita snažit se, jako bylo Open Telemetry pro instrumentaci, vlastně sjednocení instrumentace na klientské sadě, tak je snaha jako vytvořit nějaký jakoby query language, který by byl univerzální. Jo? Nějaká industry standard. No. Já si myslím, že by stačilo SQL, ale bohužel to uvidíme, jestli se jim to povede, protože co jsem četl ten white paper, tak je tam asi 20 jako různých a teď oni se budou bavit s lidma, proč, co a jestli by mohlo dojít k nějakým dalším. Jo, ClickHouse pro telemetrii používá Netflix. Vlastně to moje řešení, co budu ukazovat, je založený na jejich přednášce. Potom na konci mám link, kdybyste to chtěli vidět, celý fakt zajímavá přednáška. Signals, Highlight, BetterStack, možná znáte, jsou to Slováci. Tak ty mají taky řešení na tom ClickHouse pro telemetrii. No potom jako další část, kromě storage, jakoby dlouhodobý, potřebujete něco na alerting a potřebujete v paměti mít nějakou time series database. Dvě řešení dneska takový nejlepší jsou právě od Netflixu Atlas, anebo Apache Data Fusion, který běhá na Apache Arrow technologii. Znáte Apache Arrow formát serializační? Jo. Fakt zajímavá technologie a vlastně Apache Data Fusion, Apache Arrow je třeba základ InfluxDB 3.0, je to docela zajímavé, ještě s Flight SQL a tak. Bohužel taky nemáme dost času, abychom to prošli. Tak, chci si postavit vlastní architekturu. Tak jsem udělal takový obrázek, abyste viděli. Jsou tady nějaké čísla, budu mít, mám 1,5 petabajtů logů denně, chci nějaký 2 až 6 týdnů retenci na ně, budu mít nějakých tady 17 bilionů time series s dvouměsíční retencí a nějakých jenom 700 miliard trace spanů per den s dvoutýdenní retencí. Všechny ty data posílám tady do ingestru, to bude nějaký streaming, použijeme Amazon Kinesis, protože ten má pěknou průchodnost, nemusíte se o to starat, což je fakt super. Poběžíme si to totiž na AWSku, no a vlastně ty data pošleme do dvou směrů vlastně. Jedny uložíme do té S3 a dáme si je do ClickHouse, aby jsme byli schopni tam dělat query, to bude mít nějakou horší latenci, takže to se nedá použít na real-time alerting. No a potom ten alerting vlastně pošleme zvlášť, ty data a tam použijeme tu in-memory query databázi a vlastně tam budeme mít subscribely na ty alerty a když tam přijdou ty data, tak okamžitě můžeme v reálném čase alertovat. A když potom budete něco chtít hledat, takže tady je potom nějaká horší latence v sekundách a tak už vás to potom netrápí. Jo? Musíte rozdělit ten problém, kdybyste to chtěli vyřešit v jednom úložišti, tak je to problematický. No a tohle řešení jako fakt pěkně škáluje. A jste schopný to udělat za nějaký mizivý náklady oproti běžným vendorům. Ty vendoři to umějí takové řešení dodat taky, ale je to prostě řádově dražší. Tady potom vlastně v té přednášce šéf observability v Netflixu, tam má takový porovnání, bohužel neukazuje jména těch vendorů, a oni se dostávají na nějakých 7% svých kost nákladů, což je fakt jako pěkný. A funguje to v Netflixu dobře, no a jakoby některý ty vendoři jsou, já nevím, několik tisíc procent prostě toho co normálně by vás to stálo. Jo? Ale ty open source řešení, co jsem ukazoval, pro většinu jsou dost dobrý a když se vejdete do 10% s vendorem, tak je to pro vás taky super. Nemáte mít starostí. Tak to bude všechno.